Hello everyone, great to have your company for the final round of the East Coast Classic. I'm Luke Elvin, alongside me is John McArthur as we watch the field fight for the money. Well, hello Luke, fancy meeting you here. Well John, I'm ready to get things underway. The spectators are definitely ready. I think we're in for a great show. Thanks Luke, we'll catch up after nine holes and see what's happening. Vážení přátelé. To je velice zajímavě za to určená střela, ale měl bych být na fairway. Já bych vás jenom rád přivítal u druhého kola tohoto turnaje. Jehož jméno si samozřejmě teďka úplně nevybavím a nechci ho pokazit, takže je to East Coast Classic na TPC Boston. Šel jsem do tréninkového režimu, abych si trošku rozpinkal ruku, rozehrál pravou ruku. Jsem dělený 24. očividně. A ty skóre jsou velice zajímavá a já jsem schválně zvědav, jakým způsobem se mi bude dařit v premiéře po průchodu katem. Viděli jste sami, že ta první rána vypadala velice zajímavě. Lomeno, pane bože, co to mělo být? Ale já doufám. Já nemůžu. Dobře, no, tak pitching větší, no. Možná pozor. Já to zkusím. Já nevidím tu jamku, to je asi špatná zpráva. Ježišmarja. Čekal jsem, že pojede trošku víc teda, no. Birdie ne, ale já jsem tady jsem se modlil hlavně, abych byl co nejbliž jamce. Trošku mě překvapuje, že tady mám even par levo nahoře, ale asi je to myšleno, nebo respektive ne asi, ale určitě to myšleno za kolo. Pane bože, to tam málem nespadlo. Což mě docela šokovalo. No, je to za kolo, ano. Jsem nervózní. Jsem hrozně nervózní, protože je to moje první, druhý kolo. Počkej. Okay, this one's looking pretty good. To je čtyř pár, že? Já hraju přes vodu, je to tak. Jo, to je pěti pár. Ne. Ne. Ani omylem. Nooose! Běžte do hajzlu, vole. Zatracená hra prostě, ne, fuck off golfe. Já nebudu vymýšlet. No, ty bože můj. Stůj. Stůj! Proč já mám pocit, že jsem něco taky už absolvoval? Se bojím, že mi to ujede do vody, se přiznám. Měl jsem pravdu, dal jsem do toho moc ránu. No. To je light rough, jo. Ježiši, tak to chtěl daleko víc teda.
No, jak aspoň... No, ten pad byl decentní, škoda, že to bylo asi po 3 rány později, než to mělo být. Ale koukám se jako 10. má plus 6, což je naplňuje trošku naději. A především... Sakra, změnily se pozice těch jamek, nebo ne? Logicky by měly, jako jo. Protože, že jo, každý kolo je navrtáno jinak, ale... Zdá se mi to, nebo ne? Že se nezměnili. Prosím. Tak jo, no. Dobře. Ups. To musím takhle totiž. Moc jsem dal. Já vím. Ježiši Maria. Je celý z kopce, co? To je... Chtěl jsem říct moc, ale nakonec málo. Lengthy putt. Okay, měl akorát Bogáč. Take a look at the leaderboard. Bogáč, druhej. Teda pardon, vlastně ne, tam bylo double Bogáč. Takže já si pohodlněji sednu. Protáhnu záda. Vidím, že rozehra mi na nic nebyla. A jdu na to. Hrou proti... No, driverem, ale fakt hrát nechci. Hele, ale když se podívám na tu jamku, tak bych řekl, že není navrtaný jinak. Což mě docela překvapuje. Ježiš, to jsem posral. Ale dobrý. To jsem úplně, jak jsem to zahrál, tak mě to úplně odstřelil doprava a říkám, to je špatný. Ale řekl bych, že fakt není navrtaný jinak, člověče. Můžu se mýlit jako, ale myslím si, že ne. Chci zůstat na greenu. Jeď! Jeď! Wow! And this putt is for birdie. No právě. To jsou nervy. To jsou nervy. Nezapomeň, že to je z kopce, jo. Oh goodness, that was almost in. And this putt's for par. Nice little putt. Já nechápu. Všimli jste si teďka znova jedné věci. Že to jede dolů z kopce. Ale ten míček se točil tam, kam jsem hrál. Miles Edgeworth neprovokuje. Ale já jsem propásil birdie, ty vole. Taková krásná příhra na green a já to tak dokoním. Přemýšlím, že bych šel... Snad... Dobrý. Jo, myslím, že dobrý. Ale to birdy mě štve. Respektive mrzí, to jsem prostě... ...jsem nezvládl. A takovýhle chyby se budou trestat. To vypadá hodně dobře. Ne, chlapče, jsem na greenu. Dívej se na to. Jeď? Ne? Co? And pretty sure he's gonna like that. And this pot is for birdie. Oh, jenže to... Ježišmarja. Tady dej se moc fanoušek.
Kluci, ale jednu věc mi musíte nechat. Co se týká patování, tak to není zas tak marný. Teda, až na tu předchozí jamu. Co se týká patování, tak mám nějakou dobrou ruku, nebo respektive totální halus. A teďka, jakmile jsem řekl tuhle větu, tak to poseru totálně, z toho týčka, sledujte. And this shot's looking promising. Mohl jsem mi trošičku víc vlevo, ale přiznám se, že jsem se bál toho, jednak toho větru a jednak té vody. Přes kterou mimochodem opět budu hrát. Ale vlastně až tak asi. Zkusím zahrát trošičku. Aby to moc nejelo. O můj bože. O můj bože. Uf. Už jsem si vzpomněl na druhou jamku normálně. Úplně by takhle problesklo před očima. No. Ale není moc hezky. To není moc fair ode mě, pro mě teda. Ale tak furt držku o tom, jaký jsem paté, tak bych to mohl ukázat. Asi přibližovat si hodíme. O můj bože, to je krátký. And about 16 feet left to go. Právě. To je málo. Já nevím, co děláte když to je vlastně 10 čísel vedle. Jenže tohle měl být... Už ten předchozí pad. Ten první byl špatný, ten byl strašně krátký. A to byla ta základní chyba. Tak, toto potřebuji zaskorovat. Hraju proti větru. Tyjo, představte si, že ten vítr fouká tak silně, teda jako já mám very slow, beru jo. Ale tak silně, že mi to ubralo 70 metrů, člověč, je to možný. No je to hodně jako riskantní věc toto zahrát, ale... Přemýšlím, jestli nebude rozumnější toto. Docela mě štve, jak se to zasekává. Uf. Jak očividně ten Unity Engine nestíhá tohle hřiště. Protože ty ostatní jsou v pohodě. Kraje blbý, že jsem strašně daleko. Ups. Moment. Jo, dobře. Takže když zahrajou naplno, tak to poletí někam do hajzlu. Aha, já mám jenom lob več. Takže nesmím zahrát na 100% rych 100%, jo, musím dát tak 90. Takže to je někde po ramena. To je zhruba po ramena. Dobře. A tam bylo fáz do prčic. Applebee. Tohle ještě horší. Že místo šance... Já jsem to měl zahrát tak, jak vůbec nevymýšlel nějakých 90% a měl jsem to zahrát prostě tak, jak jsem to měl. Protože já jsem se nechal zase ovlivnit. Wow.
A to jak se to zasekává, už začíná vytáčet trošku, se přiznám. Další bogy. Byl tak dělaný 50. možná. Aha. Hlavně jsem chtěl zaskórovat, jo. Ale docela mě mrzí, lomeno štve, že není přeto, že ty jamky nejsou jinak navrtaný. To mě docela jako štve. To paradoxně mi pomohlo, jestli to stáčí doprava. Yeah, that's not very good as far as approach shots go. And the wind got the best of that one, I think. What the shit? To jsem neměl dát tolik, ale překvapilo mě, jak to letělo úplně někam jinam. From 18 feet away. To fakt neulehčuju. That putt's gonna drop for par. And after that, we're currently sitting. Es to fakt neulehčuju. And on to the ninth hole. To je taková ta s tím přerušením, že? Ne, není. Aha, to je ještě jiná. Slow my ass, vole, hovno. This one's looking like it's finding the fairway. Prý slow, já ti dám. A jak neměl bych si stěžovat se na fairway. Akorát bych měl být vlevo víc. Proti vítr, jo. Tak to si dám. To si dám toto. Možná, člověče, i pětka, ale... Radši nebudu riskovat a dám šestku. To je Mohl jsem dát i tu vyšší. Aha. To je možná moc. Možná takhle. Wow, tam to zpomalilo jak svině, tam byla ještě nějaká vlna. Ne. Vlevo. Měl jsem to posunul ještě trošku. This putt's about a 2-footer. To je právě ono, když člověk patuje z takové dálky, tak se musí přiblížit aspoň na nějakou rozumnou vzdálenost. That's a tough day for this player, already outside the top 10 and stumbling. I'd hate to be them at the end of the day. Thanks Luke. We'll chat after. Kdybych měl even par v tomhle kole, tak jsem v top 15 zhruba. Dobře, takže druhá devítka, vyhlašuji cíl na druhou devítku. Snížit to. Risknu to. No letí to dost zajímavě, ale je to perfektní rána. Ne, asfalt, ne. Je to heavy rough. Sandwich, jo. Tohle bude hodně odvážný, ale je to heavy rough, takže to zkusím. This is a close one. It could be in the fairway. And okay. That one, the ball's in the fairway and the green fuck is off. In play. Vůbec nevím, jak ten chip zahrát.
A tohle rozhodně nebyl způsob, jak jim ho zahrát. Neumím ty čipy, jsou zastracený. To vlastně nejede tak prudce, ale je to docela daleko. That was very close. And this one for bogey. Škoda. And so far today, the score to beat is even par. Lídr má even par, tak to je drsný, ty. Okay, now moving on to the 11th. Fakt, mrzí mě, že ty jamky nejsou převrtaný. And here's the 5 wood. To je moc. Trošku víc, ještě víc vpravo jsem to měl. Normálně abych si vzal patr. Máš za to ty debile, vole. Já jsem tam měl strašně moc rafu ještě předtím, no. To máš za to ty debile, že budeš patr v rafu. Machruješ a zahraješ toto. To jsem přehnal. To jsem hodně přehnal. Že jsem nečipoval raději. Takže moje vole útoky na to můžu hodit do kelu. Ano, protože tam je to hrozně debilní. Budeš do hajzlu, vole. Tak nic. Jsem skončil, protože já nedám ani toto, hele. Fuck this! Končím. Já to nedám. No, hurá, vole. Takže... Plus 11. To jsem si to dobře skurvil na téhle jamce, že? Tady je ta předělená jamka. Stočíš se, pro boha? Prostě... Trojpár... Teda... Co to jmenu trojpár? Tří pár... A já udělám toto. Tomu moc nevěřím, já si skončím v tom bankru. Ani znám nedoletěl, vole, protože je sloupy, jasně. Nevěřím té hře. Ani omylem, vole. Ani slovo. No. 35 feet to the cup. Tolik to asi nebude. So close. Já jsem to málem dál. Podjel jsem tu jamku, pokud jsem dobře viděl. To je škoda. Takový pad mě naplňuje štěstím, ne jak ta předchozí jamka, ty vole. Takže plus 12 pro dnešek. Ale je dobrý, že furt nejsem poslední, když možná teďka už jo. No, přece jenom se to dělilo, že jo. To je vpravo. Doufám. Doufám, že se to stočí. Ale ježišmarad, je to semiraf. Já to takhle nechám, protože ten light rough.
Úroveň byla, bych řekl, na jamce, že? No, vidíte, úroveň normálně dokonalá. Když dlouhý pád, tak aspoň takovýhle. Yeah, that one's right in the cup. 12 over is the score. Jedna, mimochodem, začínám si říkat, že vždycky prostě jedna jamka mi to domrví. Jedna nebo no, vlastně ještě dvojka. Tak na každé devíce jedna jamka, no. Driver, protože to mě tam nedofoukne. Prosím. Co to má být, jako toto? Jako... Co se to tam vykreslilo? Jak jsem to zvládl ještě vrátit na střed? Bože, já nikdy tenhle hře nerozumím. To je 4 pár, jo. A to risknu. Ne, že bych měl teďka co ztratit, teda mezi náma. A to vypadá dobře, to vypadá hodně solidně. Oh yes. Ne, že bych měl co ztratit. Je málo. Potřeboval jsem víc, čuč. And about 4 feet from the cup. Jsem nervózní. Protože si pamatuju na ten třípad. A nepasí pětipatovací maraton. 77 asi bude poslední. Ale jsem fakt zklamaný z toho, že ty jamky nepřevrtaly. Člověk by předpokládal, že poletím do bankru, ale že... Ne, já tam nedoletím ani. Ale že jako na každý kolo bude navrtáno jinak, jako je to ve skutečnosti, že jo? To je trošku zklamání. Možná kdyby byl třeba 3-kolovej turnaj, anebo možná pro web.com tour se to ne... To mi přijde jako blbost, že by se to neměnilo. Já si myslím, že ne. A udělal jsem správné rozhodnutí, že jsem to neměnil. And he's probably gonna like that. And about 18 feet to the cup. Ale jako ne, že bych neměl šance. To se nedá upřít. Už se začínám dostávat do šancí. Což je... A, to jsem podcenil. Už se začínám dostávat do šancí, což je dobře. Jo, a jenom... This one's for par. Fuck off. And this one's for the bogey. And now let's take a look and see how things are going on the leaderboard. And after that, he's gonna move down 2 spots on the leaderboard. Tak 79. je poslední. And setting up on the 16th tee. Super vítr. Tady jsem to mám pocit dodrbal, že? Minulý kolo. Poor luck on that approach shot. Prosím. Jak se, že mi to tak teleportlo najednou? No proto. Ježkovi v oči normálně, běžte. Já vlastně já jsem byl v rafu, já jsem nevím, co jsem si myslel, jakože. To je pravda. Je to furt celý z kopce, jo. Tak já zkusím zahrát jako číky, briky. Měl jsem do toho dát více energie. Ale ono je to jedno. Teď už, svým způsobem. Jenom chci říct... Ne, počkej.
Já jsem to měl nechat tak, jak jsem to měl. No, chci říct, kdo nečekal, že to druhý kolo neposeru nějakým způsobem. Ale dlouho tam byla naděje, že bych nemusel, no. Tak to už je, totální tragédie. Jako nechápu, že to jde proč ten míček jede tam, kam hraju. Jako vím, že do toho dám docela silnou ránu, ale i tak bych očekával, že to něco udělá jiného, že se to bude stáčet, a ne že se to bude stáčet proti tomu, kam to jde. No nic, já přestanu brečet a jdu hrát, no. Opovaž se. And in actual fact, that shot ended up in the rough. Light rough. Ale zase takový problém bych to neviděl. OK. Tohle už je trošku problém. Jak je to daleko? 44 metrů. Ježišmarja, tady nějaká vlna. Kaž, jak jsem daleko? 19 metrů. OK. No, mám to napsaný tady, že? Je to zatracená vlna. Pak to velice rychle zrychlí. To je super. To je pat na prd. Co si myslel, že se stane? From 30 feet. Se hodně hrubě nepovedlo. This one's right around 8 feet. Ale je mi to jedno. Než bych měl šanci cokoliv zachránit v tuto chvíli. And that'll be for the bogey. And 17 over par after that hole. Whoa. To je dvojnásobek toho, co jsem měl po prvním kole. Ale teďka si chci spravit chuť. Takže teď zapomenu na všechno, co tu předtím bylo, a jdem. Jo? Zapomeneme na všechno, na všechny předchozí nezdary na všech 17 jamkách a teďka jdeme tvrdě po skóre. Ale myslím, že teďka je převrtáno, protože ta bylo na předchozím kole to bylo úplně přece tady vpravo vzadu, ne? Že jo? Já bych řekl, že jo. Going with the five wood. And something sounded off with that swing. And not the best approach shot we've seen today. Too much. To byl zajímavý odraz. Moment. Vezmu gap wedge, protože ta rough. Nevím, jestli jsem s tím úplně spokojený. Přiznám. Protože to jde hrozně divně. Ale jsem silně z kopce, takže... To už je dneska po třetí. Jej, vole, pár! Wow! And his event comes to an end. No, vítěz má even par, ty vole. Well, I don't want to judge, John, but they certainly didn't deliver their best performance today. Honzo, gratuluju, mimochodem. Production crew and all the team in the truck, I'm Luke Elvey, saying so long for now. Plus 17. To je jeden z nejhorších výsledků, jaké jsem zahrál.
si teď uvědomuju. Jo, tohle hřiště je dobrý, až na to, že váš engine ho nestíhá. Ale získal jsem 25 bodů. Já si chci upravit svého golo... tady. Mám novej driver. Respektive hlavu driveru. Nevím, jestli mi to k něčemu... Kdo to je? Jo, tady takhle jako. Asi mi to k ničemu nebude, protože předpokládám, že to nemá... Že to nemá efekt. Kvalitativní. No. Proč ne? No a jdeme hned na další turnaj. A teď se musím se sakramentsky snažit, abych prošel zase. A nebo teoreticky bych... jo, to je Lighthouse Open. Ježišmarja, ale low víte dobrý. Ale chci říct, že zase na druhou stranu, když postoupím katem, tak se budu ve stejné situaci jako předtím. Čau. Ty vogo, plus 17. Dent in their dreams of nejsem kvalifikovaný, jo. Čím to bude, ty vole? Hopefully we'll see them climb up a few spots after this event said and done. Yes, the web.com tour is always a development tour. The players are aspiring to get to the world's biggest stage, the PGA Tour, and to do that, they've got to finish inside the top 75 on the money list at season's end just to get into the finals, and then from there anything's possible. Thanks, Luke. We'll chat after 9 holes and compare notes. Sakra, to jsem mohl být dál. Nothing wrong with that shot. Ale vzhledem k tomu, jak je dlouhá ta jamka, tak... Slow my ass. And I think he's gonna like that. Ale teďka ne, nic nevyhlašuj. Víš, jak jsi dopadl na posledním turnaji. Nic nevyhlašuj. Ještě trošku víš, to chtělo. To je škoda v kopec. Jo, jasně. Fuck off. Nezlomí mě to. Nezlomí mě tenhle bullshit, který mu nevěřím. Nešeru jim to. Echo jako se posral, ne asi. And team off on this par 4. Co riskovat? Yeah, this one's close call. This could be in the rough. Škoda. And he's setting this one up deep in the rough. Deep in a rough, jo. Tak vezmeme šestku. Počkej. Ale jo. Měl jsem si ještě o hůl víc. Měl. Hlavně probává teďka, ať nezůstanu dole, jo. Počkej. Výborně. Akorát tohle je třetí rána. And this putt could save par. Tady se to tak jako líně. OK. Škoda. And this one for bogey. And now let's take a look at the leaderboard.
Škoda. And the score to beat today, 5 under par for our leader. Echo jako není to trapný, jako minus 5. And teeing off on this par 3. Uhnul jsem zajímavě do boku, ale je to prý perfektní. By ještě mohlo dojet možná, ne, tak ne. And he will like that. And setting up 13 feet jinak from the cup. Ještě si se kouknu na jednu věc. A jo, to už není součástí greenu, já jsem si říkal. Tam ta díra. To je z kopečka. Poměrně rychlé. For the birdie. What the shit? Na to si naliju pití, to si zasloužím totiž. Echo, jestli těch tvých minus 5 na posledních dvou jamkách nezhoršíš, tak si tě najdu. Jo, najdu si tě normálně. Well, so far so good for this one. Jsi si jistý, jo. Teď by to mohlo sjet dolů z kopečka ještě víc. And about 105 yards to the pin from here. Hraju po směru větru, ale spíš si říkám, že hraju z kopce, tak úplně nevím. Ale jestli tohle není málo. No právě, hraju z kopce, že jo. Takže já udělám následující, já vezmu lob več. Co tu žvaníš, komentátore? All right, he's on the green now. And this putt's for birdie. Dost podobná situace jako předtím. Ah! Ooh, and just inches away. This one's about 2 feet from the cup. And one over for the day after that hole. Okay, let's see what the fifth has in store for us. Zase naopak do kopce. That shot Whoa. Sounded a little off. Oh, nose. Se odpál jsem to moc doprava. Možná kdybych dal více jak 90 procent. Tak by to přeletěl. Risknu to. Prosím, ne ten druhý bunker, co tam je. O můj bože. O můj bože. Kdyby byl namyšlený, tak řeknu, že jsem to tak chtěl. Jo, to si píš, komentátor, že se mi to líbí. A je blbě. Délka skoro ideální, ale bylo to moc ještě málo vpravo. And for the par. Pepičku jsou to nervy. To každopádně. Echo, já jsem ti něco řekl. Napiš mi adresu, normálně. Pošli mi adresu, tě najdu. Tyjo, co to se mnou je, že mi to teďka lítá všechno, o můj bože. Doprava.
It looks like he's going through some trees. Já ji nemůžu použít flop. Teda punch chci říct. Tomuhle nevěřím, takže. No právě, přesně tak. To jsem si totiž myslel. Tady není flop? Doufám, že to vyjde. Jako, nic jiného jsem vymyslet nemohl, protože jsem si byl docela jistý, že se mi to nevím, že by se mi to nepovedlo. Teďka to musím ale trefit jak svíňa. Počkej, to je pěti pár. Jo, to je pěti pár. No ale i tak. Mohl jsem být delší. Třeba mi to zkroutí zpátky. Jo, správné rozhodnutí. Jsem trošku daleko, uznávám, ale myslím si, že bych nedopadl na green, kdybych hrál tou druhou holí. Oh my goodness gracious. That's about a few feet from the cup. Ježišmarad, ten zásek mě jako docela vyděsil. And that hole is going to result in him moving down in the standings. Škoda. And let's see what the seventh hole has in store today. Škoda, jsem trefil ten předěl, no. Aha. Furt doprava teďka, že? Je zajímavý. Je to furt ustřeluje. Ale zhruba asi tak, jak jsem chtěl zahrát, takže dobrý. Je proti vítr, to by mohlo být. Zase! Zajímavé. All right, and he's on. And this one's for birdie. And finishing this one with a good putt. And he will move up on the leaderboard after that hole. Ty brdo, tam je docela dost. Ha, Echo, Riviera tě dostane, má po 10 jamkách minus 4. Ha! No jo, na tohle jsou ty jména fanoušků dobrý. Here's the three wood. Well, it's not on the top of the list of best approach shots today. No shit. Doufám, že to vyletí dostatečně vysoko. O můj bože, ano. O můj bože, dobrá rána. Mohl jsem dát ještě trošku víc doleva, ale já si stěžovat nebudu. Son of a gum. To jsem prokaučil, taková hezká oprava z toho bunkru a potom... Nechci vidět, nechci. Mě to zbytečně znervozňuje potom. What the fuck?
mám pocit, že něco podobného se mi stalo i předtím. Ale nechápu proč. Mi to teďka furt ustřeluje, takhle. Já to nedělám schválně. To je zajímavý, ale. Čekejte, schválně. Si člověk asi nevybere. Lol. OK. Super, kde je jamka, ale. And this is to save par. Ajajaj. And finishing the hole with a solid putt. Já mám plus dva, že? Let's bring in Luke. And if we could, let's get your impressions of what's been happening on the course today. Well, the play's been pretty hot this morning, and our current leader is at 5 under. Thanks, Luke. Let's chat again after this round's done. And next up, we have a par 5 hole. Vždycky začíná pěti parem, to je zajímavý. Jsem poučen, možná. Ježišmarja, jsem zahrál rovně. Ale 90%. To je zbytečnost. No. And about 245 yards to the pin. Ne, ne, neblbni. 3 wood in action here. Bych tam mohl doskákat. Oh. And not the intended result, I'm sure, on that approach shot. Nemůže to být. Nope. Když to do toho nedám plnou sílu. Jo, to bylo hodně správné rozhodnutí. Žádný čipování, ale tenhle flop, ten byl velice. Skoro bych si dovolil tvrdit, že to bylo chytré, ale nechci se přeceňovat. Ale kluci, stejně všichni víme, že to nějakým způsobem poseru za brzo, takže já nevím, co tady jako hypujete, že mám plus jedna. Going with the 6 iron. Tak, tak, protože zase 95%, sakra, dávej si na to pozor. Tolik asi ne, asi takhle spíš, takhle. To je málo. Už jak jsem odehrál, tak jsem věděl, že jsem... And this putt is for bogey. Tak to jsem nečekal, že to zachráním ještě skoro. And our leader today currently on top with a score of 5 under. To mě mrzí, sakra, to byl velice hezký putt. To byl velice hezký putt. Ne. Já ti dám slow. Ne, ježišmarja, bunker. And going with the 6 iron. I think this might be a bit long. Ne, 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 já doufám, že ne. Tak, aha, no tak to odjelo. Ježišmarja, kam až jedeš? And I don't think that was the intended result for that approach shot. Fuck off. Too much club on that. Hm.
No. Jo, ale délka skoro ideální. Myslím si, že... To začne být můj go-to move. And the putt will drop. Protože jako raději než čipovat železem, budu flopovat nějakou sand wedgie. Teď je ta krásná jamka, kterou... Going with the 9 iron. And the 8 iron doing no favors for this shot. Není. Well, that's no good as far as Ne, já jsem rád, že jsem to trefil. Too much club on that one. Myslíte si, že heavy rough? Risknu to. Jo, aha. Bych musel ještě něco, 90% zase, základní chyby. Ale tak moc to asi nebude se stáčet. Je málo. Škoda. Yeah, they're about 3 feet away here. Ty brďo, no, ale stáli při mě všichni svatí. Ano, viděl jsem projected cut na plus 3. Všiml jsem si toho, děkuju. Dafa. Co to mělo být toto? Ale to bych mohl být na fairway. Oh yes. From 185 yards. Já ti dám slow. And I think he will be happy with that. 31 feet to the cup. Jo, budu s tím spokojený. Vtip je v tom, že s tím patem moc nespokojený nejsem. Stoj, to je daleko. And for the par. And finishing the hole with a solid putt. And for our leader on the board today, 600 par is their score. Ha, Riviera už tě dal. And now teeing off. Chuligáne. Par 4. Ne, já tuším ten bunker, takže ne. I think you'll like that. From 125 yards out. Here is the pitching wedge. Well, this isn't looking too good. To nano. Yeah, not the greatest luck on that approach shot. Cheap. Too much club. Ani omylem. Ale tak jsem v heavy roughu, tak třeba to bude dobrý. Jo, trefil jsem to ze křiva, to je špatně, ale délka zase ideální. Já bych, že se to nehýbe. Já ti dám solidní pad, ty komentátore. Se tady zase zastavilo srdce. Přál bych zaskorovat, abych měl trošku polštář. Skončím v tom bankru. V tom levo, v tom levém bankru, jo?
Říkám to hned teď. Well, this one's looking like it's in the fairway. And about 185 yards to the pin. Šest kilometrů v hodině. Myslíte si, že mám... Já zahraju toto. Ale dám úplně maxi... Ježiš, to se stenčilo hodně. Risknu to ale. And here's a hybrid shot. Trefil jsem ten odpal na druhou stranu, takže jsem zhruba délkou jsem se trefil, akorát jsem úplně někde vpravo, kde jsem, ježiš, Maria, to jsou zase paty, tyjo. Aha. Přejď tu vlnu. Wow. To jsem mohl dát ještě víc. Konečně taky jednou na střed jamky. Plus 2? Fuck. Okay, and moving on to the 17th now. To risknu. Ono asi nebylo co riskovat, protože jsem tam asi, kde jsem měl skončit. Tohle jsem musel trefit, jinak by byl v hajzlu, protože bych skončil v tom bunkru tam. Takže to jsem musel trefit, perfekt, perfekt. It's going to be an epic one, that's for sure, but they're on the green. To je moc. To bylo moc. Didn't drop. And for the par. Nemám. To mi se hodně. Vzpomínáte si na tu scénu z bláznivé střely, nevím kolikátky, jak on odjišťuje tu bombu nebo něco takový a úplně z něho teče ta voda. Úplně šíleným způsobem, jako se, jak si jakoby strašně potí, tak teď jsem takhle vypadal já. Propadl jsem v keře, ale jsem tam. And hitting from 195 yards out. Čtyři kilometry asi nebude tak moc, si myslím. I think that's the hybrid. No. And I think he'll like that. Mohl jsem asi hrát tou druhou. Ne, z tolik to asi nejede. O můj bože! And the long putt will drop. Very nice stroke on that one. And it looks like he has just barely made it above. Počkat, to byla osmnáctka. Woo! So he's gonna be very happy to hear that. It'll be a fascinating day ahead. Já jsem si jenom vědomil, že to je osmnáctka. After 9, see what's happening. Well, ladies and gentlemen, it's been an absolute pleasure to bring the coverage to you today. But make sure you tune in tomorrow. Hoši, já vám něco řeknu, jo. Já vím, že hraju úplně totálně tragicky. Úplně totální tragédie. Vlevo, vpravo, chipy, flopy a drivey a všechno nevím co, ale... Když potom dáte takovýhle pad, tak musíte prostě uznat, že to mělo grády toto. To jsem vůbec nečekal, že trefím.
Škoda, že se nemůžu podívat na tu ránu, že si nemůžu zopakovat, protože kůrník, šopa... Kůrník, šopa, to byl pad přímo na střed jamky. A upřímně řečeno, udělám tu stejnou chybu, jako jsem udělal dnes, to znamená, že druhé kolo bych hrál až za týden. Jdu ho natočit hned teď, takže možná budu hrát trošičku líp, než jsem hrál to druhé kolo, ale... Dvakrát za sebou jsem prošel katem a především ten závěrečný pád, kluci, ten měl parametry. Za ten by se nestyděl ani profesionál. I když ten by to hrál v realitě, zatímco já si tady hýbu nějakým ovladačem v nějaké virtuální hře a machru, jak jsem to trefil. A ještě tady mám různý ukazatele a jaká je tam sklon a tak, jaký je tam sklon a tak dál, takže... Ale byl hezký, to každopádně. Hello and welcome to this final round coverage of the Web.com Tour event. I'm Luke Elvey, and with me is John McCarthy. Thank you, Luke. And our next golfer on the tee needs to do a bit of work. They need to work their way up the Web.com Tour rankings if they want to qualify for the Web.com Tour Championship. Hopefully they can move up a few spots after this event. Yes, but with all the pretty scenery around, they keep their head in the game, mind you. There's so much at stake. Thanks, Luke. We'll talk soon. Tak v tom případě se omlouvám, co jsem řekl v předchozí epizodě, kterou už jste viděli minulý týden, a opět odpaluji vpravo, ale kterou jste viděli minulý týden s tím, že jsem říkal, že nepřevrtali, ale očividně převrtali. Byť je pravda, že já už jsem vlastně něco podobného řekl na 18. toho East Coast Classic, nebo jak se to jmenovalo. Quite sure where this one's gonna end up. To nevadí, já jsem se spíš bál toho bankru tam. Takže tohle jsem nějak tak jako ochoten akceptovat. Je to heavy rough. Dobře. 25 feet from the cup. Je to potom rovný, nebo? Jo, vypadá to, že se to nehýbe. Dokonce možná trošičku z kopce. Přibližovačka. Já jsem malem navázal na ten poslední pad minulého kola. And starting today's round off at even par. Echo, já jsem ti něco řekl. Next up is a par 4, folks. Tohle je hodně odvážný. Ale ku podivu jsem zahrál rovně. Ale trošku vpravo, prosím. Stůj. Beru. I think he's gonna like that. And from 150 yards. And here's an 8 iron. To mi uznaj, si myslím. Délka dobrá. Mohlo to být trošku víc vlevo, ale... And that approach is on the green, but, jsem na greenu, takže jsem spokojen. Je to. Mohl jsem dát do toho víc. Jsem tutál soustředěný na svůj výkon. Tutál. Jako ty to vyhraješ normálně. Oh noes. Je zajímavé, jak se ta kamera vrátila zpátky, že po druhé.
going with a pitching wedge here. To je moc. And I think he is going to fly the green. And missing the approach on that one. Too much club, I think. Driverem, jasně. Ale to zase heavy rough, takže bych možná mohl zkusit... Oni mi lhali. Oni mi velice lhali v tom preview. Já vím, že jsem to zahrál jinak, ale oni mi lhali vyloženě. V tom preview mi lhali. Co jsem chytil naději, že to bude velice dobrý úder. A místo toho tu mám tohle. Bogey. And our leader is sitting on top of the scoreboard here with a score of 7 under. And now setting up for the par 4 tee off. Nebo že bych tady tohle dal v rámci z toho stejného. Jo, a víte co, ať se to, no víte co, vy to vidíte, ale to říkám spíš tak pro sebe. V rámci toho, aby se to srovnalo, když teda náhodou postoupím do dalšího kola, tak tohle druhý kolo je zároveň v tom stejném videu jako to první kolo. Což vás asi moc nepřekvapuje, vy to vidíte, že jo, jenom já jsem si to teďka uvědomil, že bych mohl. Well, this is definitely heading towards the green. Nice. And with that, he's on. Mohl se mi blíž. And this is right around the 8-foot mark. This putt's about 3 feet away. Víte co, a to především z toho důvodu, abyste nemuseli čekat zase další týden na to druhé kolo. Přijde mi to fair, ten turnaj dát celý, no. Takže to je jen tak taková myšlenka během natáčení. Ne, to není rozumný. Tady pokud si dobře vzpomínám, jsem zahrál do bankru, že? Jo, a bylo navrtáno tam vpravo úplně, myslím, že jo? Že to je ta jamka. Že bylo navrtaný vpravo, já jsem to trefil, ani se nevěděl jak. Zkusím. Moc často to nedělám, já vím. No a on se tam zastavil, já jsem doufal, že by se začal vracet na tom greenu. Chip? Tam hodně zrychlí ten míček. Skoro, vzhledem k tomu, že jsem na rožku. Ještě mám jednu myšlenku. Ale... ne. Ne. Hraju do kopce a potom teprve přijde ten kopeček dolů. Takže... tak to nevím, jestli jsem udělal dobře. To fakt nevím, jestli jsem udělal dobře. What it takes, folks, in there.
And after that hole, one over for the day. Já nevím, jak to dělám. Fakt nevím. Možná nade mnou někdo se smiloval a jednou mi dá nějakou dobrou ránu. Jo, tak tady si určitě 100% pamatuju, kam jsem hrál minulé kolo. Takže ani se k tomu, řekněme, té prohlubni nebudu přibližovat. Čo, kde je navrtaný? Jo. Oh fuck. Oh, I'm not too sure about this one. Nevím teda úplně jak to, ale dobře, no. Jsem někde v kopretinách, nebo co to je. Radši takhle, protože heavy rough. A mohl jsem ještě víc. Mohl jsem ještě víc, tahle jamka. Fuj, taj. Ups. Ne, počkej. Což letíš tak daleko? Jo, on se bude vracet. Oh! Tak jsem to zamýšlel. 100%. To the cup. Jo, počkej, to je pátá rána, Jiříku, ty tady vtipkuješ a už máš pátou ránu. That one drops for par. What the shit? And our leader today currently has a round of 8 under. Ne, Echo, já ti držím palce. Jo, ty už máš odehráno. Dneska minus 3. Docela mě překvapuje, že Riviera byl dělený první a z nějakého důvodu nešel s Echem ve dvojici. To mě docela jako... To mě docela překvapuje, ale hádám, že až takhle jakoby chytrý to není. Nebo ne chytrý, ale realistický, tak bych měl správně říct. Hraju ze zhruba stejného místa, jako jsem hrál první kolo. Ono a i člověk, když to teďka hraju, že to druhé kolo zároveň s tím prvním, tak člověk může aspoň komentovat, kam hrál předtím a tak, si to pamatuju. Slow, já ti dám slow. Well, you'll probably like that. And this putt is for birdie. This putt fucking sucks. Já nevím, já to tam nějak pošlu a děj se, vole boží. And folks, this is looking too good. Málem trefilo, co? This one's for par. Moment. Jenom ukažte mi to, jak těsný to bylo. Wow, ok, děkuji. Ah. Replay options. It's about 6 feet to go here. Oh. This one's about 2 feet from the cup. No dobře, jednou jsem si to asi musel vybrat, no. Čipnul jsem to z fairwaye do jamky, potom na té pětce jsem trefil to, jako na tom pětí paru jsem trefil toto, tak hádám, že jednou jsem si to vybrat musel. Takže si nebudu stěžovat. I když to byl bullshit. Ne moc. And ladies and gentlemen, that was a poor approach. Too much club on that, I think. Je to z kopce.
To jsem neměl dávat takovou ránu. To jsem skutečně neměl dávat takovou ránu. No právě. Když zase, kdybych trefil tu tyčku, tak jsem možná byl tady za hrdinu zase. This putt is for the bogey. And that putt drops. Taky mám takový další cíl. Nezahrát plus 17. Currently at 8 under par. And now the ninth hole. To je takový můj osobní cíl, nezahrát plus 17. Snad mi vyjde. Oh, šus. I think we'll find some fairway here. Ale ku podivu, i když prostě zahrajete něco takovéhohle, tak perfekt vás zachrání. To je hodně zajímavý. Jsem v light roughu, takže to risknu. Přeli to? Ne. Jsem ale zase v písku, takže možná tenhle flop, teda jako, že sandwich bude lepší než lob wedge. Ne, stůj míčku. Míčku, ty si kník šopa mrcha? Málo. This one's about 10 feet away. Oh, that was to jsem krutě neodhadl. No, teď se mi to začíná rozpadat, takže rychle bych měl začít. Dabláč? Rychle bych se měl dát dohromady. Kolik mám? Dneska plus 6, že? Okay, Luke, you've been keeping an eye on things from your vantage point. Plus 5, ale to musím zlepšit okamžitě. It's fair to say, John, they really struggled out there. Hopefully the back nine will tell a different story. Thanks, Luke. Now back to the action. Ano, přesně tak, začínáme pěti pary. Jo, ale tady tahle blbost. Takže nemůžu být úplně agresivní. I think he'll like that. Jo, a tam je ještě ten... Já schválně zahraju trošičku víc sem. Protože tam je ten předě... Do prčic. Tam je takový... Tady je ten kopeček, vidíte ho na tom greenu. Třeba bych nejradši teďka nehrál patrem. Ale normálně tím něčím jiným. Ups. Věď to, věď to. I thought that was gonna go. I like this. Fartite likes this. That really could have helped things here. To teda jo, protože to byl pat na eagle jak svíňa. Ale dobrý, berdík. Teď, ježiš, to bude, no, tak to už jsem měl předtím hodně štěstí. Teď je navrtáno trošku veselé. Víc. And this one's a bit long here. Six irons a bit too much. Ne, dobrý. Dobrý, já jsem spokojen, komentátor, já jsem spokojen, já nejsem ve vodě, takže. Ale jsem v heavy roughu.
To jsem dal málem, měl jsem dát víc. Jsem na fairwayi. Koketuji s touto myšlenkou. Já jsem rád ještě hodně do boku. Já se bojím, že to nedám. Ten poslední kousíček doleva už byl moc. Dublač, co? And that hole has put him down three spots on the leaderboard. Son of a bitch. And now setting up for the par four. Ano, to zatočení. Not quite sure here. Could end up in the fairway now. Dobrý. Ne, já jsem se spíš lekl té říčky, která tady teče. Light rough. No, trošku tak jako shaderem, ale... Já potřebuji být tou druhou ranou na greenu. Toto, jakmile ostřeluju takhle ty greeny, tak je to špatný, protože... Já se nedokážu přiblížit. Já bych neměl zanevřít na čipování, ale... Ale kuž. Prosím. Nicely done from the rough. And after that one, currently sitting at 5 over for the day. Tam někdo nahoře mě má hodně rád. Ach, už chápu, proč mi dali ten chipin. Teď já nevím, přiletěl jsem to nebo to nepřiletěl. Já to risknu. Here's a pitching wedge. This one's looking a bit long, folks. And I think that one will play on the green. This looking like 17 feet from here. And that putt will drop for birdie. Ne, nepřepnuli jste to na jiné video, to jsem skutečně pořád já. And setting up now on the 14th hole. To je pořád kanál Fartaj, nebojte se. Ani jsem já nezměnil, jako, že bych to přepnul na někoho jiného, jak hraje. Fakt jsem to furt, já Pepíček ten ovladač nemá teďka v ruce. To, no, respektive v křídelku, to jsem pořád já. From here, 220 yards to the pin. Já možná moc vlevo. And sensing something was off on that swing. Shoes. Aha. Jiskra všude možně.
Přece jenom se hrál o šutra. No, tak ten nesavenu, takže. Já ani nevidím, kam hraju, takže. From 20 feet out. Škoda. Škoda, velká škoda. Takže ty dva berníky jsem teďka zase zrušil. A teďka přidám ještě jeden, hele. And that one will drop. Škoda dabláče, no. Tu byla ta druhá rána špatná. Berdy, double bogey. Tak už asi víte, že jste na správném kanále. To je dobrý. No to doufám. From 130 yards. Proti vítr. Looks like this could have a bit too much club on it. Well, that was an unfortunate approach. Bit too much club on that one. Minule. No rozjel se víc, než by mi bylo milý teda. Zajleze mucha, jo. Uf. That putt drops on in for par. And after that one, zvíře tady vedle mě spí, zatímco já bojuju o každý míč. Off on this par 4. Mhm. Oh no. And he can't be very pleased with himself after pretty that. Very slow, is. Já si ale nemyslím, že bych to, že by to, že to tak rychle vyletí. Kačky. Snad i dole, že? Pro jistotu. Tak je problém ale, že ty to musí být zatraceně dobrá rána. And that approach is on the green, and a lengthy putt in the near future. Ne. Neměl jsem uhýbat zpátky. Já jsem si říkal, že je to moc pomalý, ale neměl jsem. And this putt is for bogey. No, jenže kdybych... Kdybych, že jo, nezahrál do toho bankru z toho týčka, tak to bylo PR. And now teeing off on this par 4.
No, trošku jsem si přál, že mě vítr odfoukne zpátky, ale vidím, že vítr mi řekl ne, Jiříku, v pohodě. And he can't be pleased with himself after that one. Ne, že bych ten míček mohl úplně ovládat, ale zkusím to. Lol. Prosím. Co? A... Malé mígl. Albatros ne, samozřejmě, to bych musel být na pěti paru. Finishing this hole out with a solid putt and sitting at 6 over for the event after that hole. And picking up on the 18th hole action here, let's see what happens. Trošku víc doleva. Tak. Okay, this one's looking pretty good. And 180 yards out. Já jsem si vzpomněl na ten pad z prvního kola. Going with the 5 iron here. And he's got to be happy with that. Nah. And this next putt for a final round score of 76. 76, jo. Oh my goodness, just missed. No, škoda, že hraju tak daleko ten zpětnej putt. And this for the par. And a nice putt. And as his event comes to an end, not a whole lot to write home about, Luke. I don't feel no, like Echo vyhrál, gratuluju, no. Rozdíl 16 rány docela dost. Make a dent in the leaderboard. Well, this performance wasn't stellar by any stretch, John. Hopefully they've learned some valuable lessons and gained some experience. Well, that's all we've got time for today, folks. Hope to see you soon. A já jsem hlavně rád, že jsem dvakrát sebou prošel katem. To je hádám pozitivní. Ale hřiště je hezký. Echo, gratuluju. Já jsem získal, jo, to je jako plus 8 se skoro a minus 15, no. Což úplně nevím. Něco to bude znamenat, možná handicap? Ne, ten mám full, myslím. Jo, Lannenberg Championship, to je na tom pobřeží, no ne na pobřeží, to je... Já vlastně nevím, jak bych to nazval. Tady, já bych asi, jo. 3,6 handicap, zatímco McCoy Ojová má 9 a tady Hawkins dokonce, Hawkinsová dokonce je 12. Na body jsem poslední, winning rank 78. to znamená... Mě spíš zajímá... No tak ESA. Dobrý vtip. Těch plus 2, to byl vlastně teďka. Průměr plus 11, no to bych měl hodně zlepšit. Ale spíš se chci ještě v rychlosti podívat. Statistika. Jo, ale co se týká peněz. Dvakrátka jsem zvládl, já vím.
Tohle je hrozný číslo. Toto a toto. Tohle je docela dobrý. Kdyby to bylo tak 1-6, tak jsem spokojen. Tomu bych úplně nevěřil. Otázka, čemu říkají short. Já chci něco jako... něco jako žebříček peněz. Total earnings, tady to je. 78 jsem. A oni říkali, jasně, jako kluci, nestydíte se, a oni říkali něco, že nejlepších 75 postupuje, myslím. 190, já jsem viděl 189, no tak pokud je to tak, tak je to docela těsný. No ale myslím si, že tento díl byl plný naděje, tak bych to nazval.